Jasně. Má 5 HP. On má 14 a 5. To je top pozice, vole. Má i moje. Ještě 5. A ještě 14. Ne, boční. Boční 2. Oba dva boční. Nice. Proč to nezostal na té pozici, kde zbyl, vole, když tam mají nevýhodu? Nebo se neposunul kousek dál? Já? Ano. No, myslím, že myslel, že to říká mě. No, ty jsi myslel. Já vím, začátek. Počkat, server browser. Já jsem tam, tak jako vlastně dva špatný rozhodnutí, však ty jsi tam se mohl skládat trochu jinak, aby jsi tam nezůstane. Frag time. Já jsem to ještě vyhrát, vyhelka. Frag time se to jmenuje. Já jsem nevěřil hlavně. Jak před 5 lety. Já jsem nevěřil, že chci ukázat své kvality. Na blízko.